Zdravím vás, přátelé. A dovolte mi vám dnes představit jednu základní jogovou techniku, jogovou meditační techniku, jogovou i meditační techniku. Je to meditace vipassana, která je velice blízko k tomu, co opravdu jsme. Je to cesta k úplnému vědomí si sebe sama, současného okamžiku, a je to zároveň také cíl, protože my jsme vědomí, my jsme v současném okamžiku, jen si toho bohužel nejsme až zas tak hodně vědomí. Pojďme proto začít rovnou s tou krátkou meditací, která vám zabere pár minut vašeho ranního programu, večerního programu nebo na začátku vaší jogové praxe. Pojďme se podívat na moje dva přátele. Jedním je tenhle malý bolstřík, na který si sednu, aby se mi sedělo lépe. Druhý je tahle teplá deka, kterou přes sebe hodím, aby si nemyslela, že je mi zima. Pojďte si tedy sednout příjemně, zpříjmit páteř a všimnout si, že jste právě usedli se záměrem nebýt 5 minut rušení ničím. Protože všechno vás má přivádět zpátky k tomu, že dýcháte. Chcete zavřít oči. A všimnout si vašeho dechu. Ke kterému vás všechno zpátky směřuje. Mohly by vás vyrušovat zvuky kolem, různé pocity, myšlenky. Pojďme to chvilku nenazývat jako vyrušení, ale jako cestu zpátky k vědomí si v tomhle okamžiku toho, že dýcháte. Toho, že vaše tělo dýchá. A kde cítíte ten dotek dechu? Je to kolem nosních dírek? Je to na horním rtu? Pojďte se tolik nesnažit. Víc si toho vědomí, nesoustředit se. Vědět, že se dech dotýká těla. A kdyby měl být nos příliš složitý, můžete si být vědomi, že se dotýká těla v oblasti hrudníku, nebo cítit dotek dechu v břiše. Pohyb bránice. Cokoliv vám přijde snadné. Znovu dech. Můžete si být vědomí, že tělo dýchá. Pojďte být vědomí si dechu. To vědomí, které už stejně jste.
Možná si teď můžete být víc vědomí toho, jak se vaše mysl snaží jak se vás snaží vyrušit. A to slovo vyrušit je vrátit se k dechu. Připomenout vám, že jste vědomí, ať se vrátíte k dechu. I tělo vám to připomíná. Je uvolněné. Nádech a výdech. Pauzy mezi nádechem, mezi výdechem. A to všechno, co vám připomíná. Vracet se k dechu. Nechte procházet uvolněnou pozorností. Dech. Uvolněná pozornost. Příjemné tělo. Jak se cítí nohy. Pocity v chodidlech. Kotníkách, nártech a nádech, výdech. Lítka a holeně. Pocity v kolenou a ve stehnech. Jak se cítí kyčle. Kontakt se zemí, hrací kosti, jíždě, pánev, nádech a výdech. Pocity ve spodní části zad, v břiše. Jak se cítí horní část zad a hrudník. Pocity v horní části rukou, loktech a předloktí. Jak se cítí zápěstí, dlaně, prsty a špičky prstů. Pocity v rukou a v ramenou. Krk. Jak se cítí obličej, uvolněná čelist. Pocity na hlavě a v hlavě. V hrudníku, jak se to cítí u srdce. V břiše. V pánvi. Jak se cítí vaše tělo. Nádech a výdech. Vaše mysl. Nádech a výdech.
uvolněná pozornost. Být dál vědomí toho, že vaše tělo je, dýchá, přemýšlí, cítí se, slyší, přijímá nespočet věmů. Ale vy jste to vědomí si toho všeho. Velice pomalu zdvihejte dlaně, pomněte je. Položte na oči. Ještě chvilku plná spokojenosti. Vědomí si toho, že jste, že sedíte, že dýchá vaše tělo, přemýšlí, cítí se. Děkuji vám za pozornost.